Ahoj, jsem tu opět s mým diářem. Trošku jsem si ho vytunila. Jak vidíte, je úplně narvaný. Prostě není tam ani špetka místa. Dělala jsem si i dírky navíc, abych si tam mohla dávat věci navíc. A jsem si tady i ohlodala takovým hnusným způsobem sešit prostě, že si tam mám i nějaké samolepky nalepené. Mám takový průsvitný desky, který mám ty základní samolepky nějaký. Mám tu ještě takhle půlku minulého roku, kdybych potřebovala kvůli doktorům něco, tak prostě zaznamenat. Jinak tady už mám nový rok. Trošku. Mám to prostě tak jako nepřehledný. Ale mě to prostě takhle vyhovuje. Zatím teda. A nenašla jsem zatím lepší systém. Tohle je prostě úplně pro mě topka. Jelikož potřebuji v diáři tolika zbytečností, jak tomu říká můj manžel, že prostě by se mi to asi jenom nevešlo. No, takže tak. Mám tu samozřejmě vylepené i nějaké věci navíc. Fotky a tak. Mám tu takhle tečkované listy vošipáskou vlepené dovnitř. Nějaké samolepky. Zbytek roku. Někde mám už samolepku, někde ne, protože nevím, kolik prostoru budu potřebovat. Tady mám nějaké věci osobní prostě. Tak, taky vylepené listy, kam mám místo na poznámky. Tady mám jako napsaný šetři. Moc se to teda jako nedaří, ale tak aspoň něco. Ty obálky chci ještě vytunit. Zbavila jsem se toho plastového dindíku. Dala jsem si tam takhle vošipásku, abych trošku ulehčila tomu diáři, aby to nebylo tak tlusté. Ale stejně je to prostě... Chci si tam udělat nějaký obrázky, takhle do toho vložit, aby to vypadalo lepší a nebyly vidět přímo jako ty bankovky. Takhle mám ještě nějaké prázdné. Dala jsem si takhle sešítek na nějaké poznámky, tam mám fotečky. Takhle mojich dropečků malinkých, oslavy, kino a podobně. Mám to jako deníček, diář, všechno prostě, musím to mít pohromadě, nevím, asi úchylka, vy mě chápete. Tady mám další takhle, nějaký samolepečky, takhle mám celý jako lepítka mimo, to používám, když posílám balíčky nebo něco. Tu mám takhle z koncertu polepenou kartičku, tu taky. Tady mám nalepené samolepky se jménama, nejčastěji co používám. Tady jsem si vylepila z čokoládky, protože se mi to líbilo, dostala jsem ji na výročí, tak jsem si to takhle vylepila. No, praštěná, co vám povím. A konec, no. Diář sotva zavřu. Takže momentálně řeším prostě kabelku, do které si ho můžu dát, to nějaký takový crossbody menší. No, takže tak. Hurá plánování, holky.